Ale komplikace, no, no já myslím tím ty komplikace. Co bylo, ty ho? A... Spůj mi! Myslím tím, že nemá... Co jsi měl bůzny? To vůbec vyjeli. Na bůno? Určitě, protože to bylo jako... To bylo docela dobrá rána. Jo. Jakože to, no. Že střed. Jo, fakt, že to nakouřil. Tyhle týpek to nakouřil a on jede normálně. No, tak to je dobrý. No a... Že ahoj párce, vítám vás u novýho dílu. A jak si můžete všimnout, tak jsme úplně na jiném místě. Trošičku jsme měli tam problém jako s nějakýma opilejma týpkama. Tři auta a bylo těch týpků asi šest. No a takhle chodili furt okolo auta, měli na hlas hudbu, tak my jsme byli vevnitř, nevěděli o nás, že jo. No a prostě pak jeden šel a takhle tady normálně vepředu. Takhle do toho jako kopnul nějak. My jsme měli teda vepředu tady tu clonu proti sluníčku, takže tam taky nebylo vidět. Takže on to vůbec nevěděl. A na to já jsem na to čekal, jenom když se něco takového stane. Tak jsem vylez a říkám jako what's the problem. Tak čuměl, ten jeden, co tam s ním stál, ten normálně měl strach a normálně jako zadalížal normálně do auta, že asi odjede, nebo nevím. Tam ty úplně čuměli a ten jeden, ten nejvíc ožralej a zhulenej, tak ten tam jako měl trošičku jako nějaký řeči jako francouzský, tomu jsem nerozuměl, že jo. No ale tak jsem jako řekl prostě, jestli je to normální jako kopat do auta, tak on si normálně, jako jak byl asi ožralej, tak normálně se dám třeba normálně si kopnul do auta jako taky. No nicméně jsme vzali čáru, odjeli jsme. No a jsme tady kousíček dál, teďko asi pojedeme teda ještě na pláž. A tady mám trošičku to, no. To pak budu muset nějak dát dohromady. Tak hoši, právě se nám stala docela hodně blbá věc. Šel jsem k autu a viděl jsem dva arabský prostě kluky. A koukejte jako co tady je, jo. Jako jak to vypadá. Fakt zlo a je tady zámek poškozený, že to nejde prostě otevřít klíčem. Je to úplně... Jako nějaký v prdeli. Ty vole, já se z toho poseru. Já jsem úplně z toho měl blbej pocit, hrozně blbej pocit to tady nechávat jako. A jako konečná. Prolezli nám fakt celý auto. Vzali nám drona. Počítač ten jsem měl naštěstí u sebe. Pas taky, ale zmizela mi peněženka, kterou jsem tady blbec prostě nechal, že jsme se šli kouknout, kde budeme moct zaparkovat, jako by líp, protože tady stojíme fakt debilně. A jako... Teďko jedeme na policii, protože jsem tamhle, já už jsem se trošičku vyklidnil, ale jako bylo mi fakt do breaku. Oběhl jsem tady všechny popelnice, jestli aspoň ty doklady, kartu jsem zablokoval. A jako nic opravdu jako nedoporučuju, ale nechápu, jako čím si pomohli, že nám vzali oblečení a tohleto, ale byli to prostě nějaký mladý, prostě... Thank you. Okay. Takže teďko jsem byl na policii, prej by to mělo stačit, i jakoby, že může bez řidičáku, tak snad to bude. Stačí, mám tady prostě jako dokumenty nějaký, to vám ukázat nebudu, je tam vlastně to, co nám ukradli. Ještě nevím, jestli jsem to říkal, tam přes silnici jsem našel jednu moji botu, takže mám jednu botu, která mi je k ničemu. A my pojedeme teda směr jako domů, no, protože já nemám řidičák, nemám občanku, nemám kreditku. A vím, že je to jakoby moje vina, že jsem to neměl prostě nechat v autě, ale prostě 5 minut a prostě nějaký hajzlové prostě se dostanou do auta a ještě nám tady nechali šroubovák, jo. Takže Francie, za nás nic moc, do Nice už nikdy nejedu. Včera, nevím, jestli jsem to říkal, už to mám taky bordel, že jsme vyjížděli z toho parkoviště, tak tam to taky nebylo úplně slavný. Takže jako mám toho fakt dost a hold tu prostě tu Normandii dáme někdy příště, nebo někdy příště vyřídíme si všechny doklady a já 100% tady s tím pojedu jakoby směr Normandie, možná ještě tenhle rok, doufám, se všechno podaří vyřešit a doufám, že dojedeme domů, samozřejmě to budu natáčet, ale omluvte nás, když budeme trošku jako mimo nebo to, protože
opravdu jako tohleto, aspoň že máme pas. Já doufám, že tady to prostě bude, protože ten dron samozřejmě není můj, je z Video Kingu, takže snad to bude OK. Doufám, že to pro pojišťovnu tady ty papíry bude stačit a doklady ty se hold vyřídějí. A ještě doufáme to, možná ještě tady je jedna záchrana naše, že tady je poděs, tady v ní kousek s Klárou, takže možná, to jsme se bavili, je taková možnost, že máma moje mu pošle peníze, protože má airbank, takže by nás aspoň zachránilo tohle z toho, že by se aspoň měl nějaký cash, protože já jsem ještě v peněžence měl 3000 český a ještě nějaký eura a to je samozřejmě pryč, takže teďko tady jsem měl ukryto ještě 150 euro nebo kolik a to teda ještě máme a nevím, jestli to vystačí na cestu domů, ještě ani nevím, kolik to je tady 20 kiláků, je to flák cesty 100% a jako máme toho oba dva dost, no jako poslední dva dny jsme to zažili hodně, jako nikdo nám to totálně nepřeje, od začátku tady ten trip, protože bylo jak komplikací s autem, tak s odjezdem, tak potom následně i na té cestě, fakt toho máme opravdu dost, oba dva, takže uvidíme, jak to vyřešíme a já se vám pak přihlásím. Takže teďka jsme ještě zjišťovali, co všechno vzali. A mě normálně vzali, tady to bylo plný věcí, jo, tohleto. A vzali mi moje dvoje, nebo troje kraťasy. A, ne, ještě ty, jo, takže jedny, ty tady máme druhý, ty. Moje džínový kraťasy s páskem. Všechny trencle mi vzali. Nechápu, čemu jim je. Boty, to jsem říkal, to tady mám jenom jednu. Vendu se taky vzali to jakoby konversky starý, prostě roztrhaný, to jako nechápem. A... Čepice. Jo, čepice mi vzali, jedna tady zůstala vzadu. A tady... Deka tady zůstala. A jedna deka zmizela. Vrtačku si nevzali, ta byla tamhle vzadu. A sluneční brýle mi taky vzali, jo. Já nevím, kde. Ty vole, fakt, že jo, oni mi vzali ty Oakleye. Takže nemám brejle a většinou jako hadry, no a hold prostě dron, no. Tohle to člověk nepochopí a ještě je zničený zámek, že nejdou zavírat prostě dveře jakoby zvenku, no. Takže my jdeme hledat cestu domů, jak jsem říkal, a Donis, nedoporučuju absolutně jezdit, jo. Jako to, jako kašlem na to, stalo se a snad to nějak přežijem na cestě domů. Už asi víme, proč se to stalo? Protože nás nedoprovázela síla Minkinova. A neměli jsme tam nálepku, Minkin je pán, takže jí tam jdeme nálepit. A ještě mi vzali tričko z toho. Z Transportér klubu, co jsem byl na Dolcích. Což mi taky dost mrzí. Kdyby si vzali aspoň tohle tričko, tak mi mohli dělat reklamu, že jo? Oni si vzali přece to zelený. Jo, to zelený špinavý, ty. To zelený špinavý si vzali vlastně, jo, mají rajci vzali, tak aspoň mi budou dělat reklamu, no. Tak to bylo úplně špinavý, propocený, a ještě od lepidla, od chemopranu. A ten, tohle bylo... Jo, to bylo ošoupaný, no. Ty trenky, no. No, trencle. No, že jim to není blbý, po někom nosit trencle. Boty. Ty ve, nosili by se po někom boty, jako? Ne, těžké. Jako beru, jo, byly nový, byly... Kolik? Týden starý. Ne, fakt Francie jako může být hodně hezká, vrátím se sem, ale už jenom na to pobřeží té Normandie. Sem, jak byla ta Itálie a ten střed té Itálie a tohleto, tak sem už nikdy nepojedu snad, protože to je Mordor a Minkin je pán. A nás doprovází síla Minkinova. No prosím. A je to tam. Doufám, že nás bude doprovázet na cestě domů. A při dalších cestách. Takže, aby toho nebylo málo, tak my jedeme směr domov. A postavili nás jako paní příslušníci tady ve Francii, tak jsme jim dávali to, co nám dali na tom, tak snad to bude OK. Doufám, že nás pustí, jako protože nemáme řidičák, nemáme občanku a nemám a ničím zaplatit, takže snad to bude OK. Takže opět nás tady jako trošičku zastavujou. Já nevím, co to je, možná to jsou Alpy. Tady byly nějaký Alpy jako název. Takže trošku nás to tady jako brzdí, protože to musíme dochlazovat. A
necháme to teda vychladnout a jedeme směr, ani nevím jaký město. A... Úplně náhodně jako jsme se tady ocitli v nějakého jezera. Vůbec nevíme jako co to je, ale vypadá to jako velice hezky. Možná nějaká koupačka aspoň, když ne nic jinýho. Jsme jen ze sebe tu smůlu po těch 5 dnech fakt neštěstí jako úplně. No to jasím. Tady se možná i můžeme jít vykoupat, hele. Tak my jsme se teda tady zastavili u toho teďko před chvílí, co jsme měli to video, jak jsme jeli z toho kopce, tak jsme se tady u toho zastavili. Je tady takový jakože odstavný parkoviště, takže takhle. Je to fakt nádherně modrý, vůbec nevím, jak se to jmenuje. A asi se půjdeme umýt, protože jsme celý olepený a jak jsem říkal, potřebujeme smýt tu naší smůlu, která nás provází už nějaký ten den. Takže to půjdeme udělat a jedeme dál. Tady ten kousek té Francie, tak je to tady fakt hezký. A štve mě to, že nemáme ty dopady, tak mohlo pokračovat dál. Ale já se sem vrátím, já jim to nechám jen tak jako a dokončím to, co jsem začal. Takže my jsme tady teďko zastavili na docela jako doufáme bezpečném místě. Je to takový, prostě tady jsou obytňáky. Doufáme, že se to bude bez komplikací. Dneska nás jako to fakt vyškolilo. Možná jsem říkal, jako, že by, jako, nechci tady na tom kanále jako nějakou politiku nebo tohleto, ale možná, že by mohli ty na těch jako vyšších místech trošku zauvažovat, že ta Evropa opravdu se stává jako trošku nebezpečnou pro nějaké cestování. Já jsem nikdy to jako nějak nevnímal nebo tohleto, ale jak jsou teroristické útoky, pak takovýhle jako okrádání lidí, jako docela mě to dostalo. Není to určitě příjemná věc a určitě nejsme jediný, komu se to stalo, takže ani první, ani poslední, hlavně to je to nejhorší, takže opravdu, když nikam pojedete, teďko jsou prázdniny, nebo vy to možná uvidíte až po prázdninách, ale opravdu, když nikam jedete, dávejte pozor, nenechávejte fakt nic v autě, i když v našem případě to je hrozně moc těžký, protože tady v tom autě bydlíme de facto a jako aby jsme si brali všechno úplně sebou, tak je to prostě nemožný, jo, takže opravdu dávejte bacha, nenechávejte tam nic cenného, nějaký peníze a takovýhle věci. I když to bylo prostě zatažení, takhle ty záclonky všechny a tohleto, tak bohužel prostě to neodradilo. A toho, co se dá dělat, stalo se. Zítra pokračujeme dál v cestě. Takže krásné dobré ráno všem, my jsme se hezky vyspali, měli jsme vyjíždět nějaký 4.50, jsme měli budík. A máme krásných 8.19, takže jsme si to trošičku prodloužili. Chtěl jsem vám ukázat, kde jsme, ale jak můžete vidět, tak ani telefon nenajde, kde jsme. Takže tady není internet, tady jenom Edgeko. Neboli Edge a jako nic moc, jo. Takže my se teďko vydáme na cestu a tady jsme byli teda na tom placu. Takovýmhle, že to tady vypadá docela bezpečně. Nevím, kde to je, abych vám řekl, abych vám to doporučil, třeba kdo pojedete takhle. Protože mi to nenajde ani, jak jsem říkal, jako mapa, jo. Takže třeba to tam do popisku někde dáme, nevím. Takže my pokračujeme dál. Vlastní rekordy a jedeme 94, 95. Rekordy! Další teďko řešíme věc, tak je to, jestli nám vyjde nafta do Česka, protože jsme říkali, že jsme měli 190 euro nebo nějak tak, já už se tady vám řekl přesně, 180 nebo 190. No a zbývá nám 20 Eček, s tím, že domů to máme nějakých 600 kiláků, necelých 600 kiláků, takže jako není to úplně jako top, teďko tady teda jsme na parkáči takhle, jako opravdový hypizáci, já tady v jediných mých botech, ještě teda mám tu jednu vansku, ale
jako v jedné botě tady chodit fakt nebudu. Mám na sobě stejný tričko furt celou dobu. Je to fakt jako nechutný, smrdí to, ale prostě jsme jako totální hypířáci tady na parkovišti. My jsme si udělali jídlo. Poslední, co nás bylo. A jako snad doufám, že dojedeme domů, no. Dneska jsme udělali nějakých zhruba, já si myslím, že to je nějakých 700 kiláků. A co jsem to odřídil v sandálích. Trhli jsme nějaký rekordy. Jel jsem i 110, jo, chvíli. Ale potom jsem to snížil, aby to tolik nežralo, protože opravdu musíme šetřit a je důležitý na to myslet. A ještě jsem tady objevil jednu věc, což mě docela jako vyděsilo. Teď, tamhle, já nevím, jestli to jde vidět. Asi nám kape trošičku olej z převodovky. Což jako doufám, že nebude, penalili jsme už přes 3000 kiláků. Pusík nám dělá teda jedině radost, jsem za to rád, že se to takhle připravilo a je o starosti míň, protože to by bylo jenom další prostě průser jako pro nás, jelikož nemáme teďko finance, nebo spíš k ním nemáme přístup. Já teda, co jsem si slíbil sám sobě a vůči nějaký loajálnosti k našim sponzorům, tak prostě chci to dokončit, to, co jsem začal. Takže já se vrátím do Česka. Dneska mi táta říkal teda, když jsem s ním mluvil, že vyřídit ty doklady netrvá zase tak dlouho. Dá se udělat nějaký rychlo, jako aby se s tím mohlo do zahraničí, takže já nějak připravím to auto, protože musíme vyřešit ty zámky, protože to je opravdu problém. Jako co jsem teď koukal na ty komentáře na tom Facebooku, tak prostě auto není trezor a tohle to jako tady to mě fakt vytáčí, protože nevím, jestli ty lidi si zkusili někdy jet někam na dlouhou dobu do zahraničí, mít vlastně k té práci, protože de facto, když si to tak převedu, tak já furt pracuju, já to nemám jako dovolenou, já natáčím videa a už to je nějaká práce daleko navíc pro mě, já normálně jsem zaměstnaný, ale tady to dělám, protože mě to baví a už i to je práce, je nad tím strávených několik hodin, teď plus ještě stres k tomu tady to řešit a tohle, jako fakt to není jednoduchý a opravdu bych to přál těm, co si myslejí, že je to úplně jednoduchý, že je to jako bez ničeho, jako žádný starosti, že si jenom užíváme za peníze sponzorů a takhle, tak to opravdu tak není. Já musím řešit toho drona, takže budu muset platit toho drona. Mně to pak vyplatí asi pojišťovna, nebo jak to bude, já fakt nevím, protože tohle je fakt průser. A já jako fakt teďko nevím, dneska jsem zkoušel volat na pojišťovnu, tam to neberou, protože je víkend, takže musím v pondělí zase u nás a tohle oběhat to. Teďko ještě peníze jakoby na tu cestu zpátky, teďko se to prodraží a tohle. Samozřejmě je to moje vina, nebo není to moje vina, ale tohle to k tomu patří a jde to na moji hlavu, takže já doufám, že to pochopíte, že se to trošičku protáhne a budu se fakt snažit, aby jsme to dotáhli úplně do konce. Opravdu jsem chtěl jenom říct, že to, co jsem dneska četl na tom Facebooku, byly tam i dobrý komentáře, který jakoby nás držejí nějak tak, jakože ty lidi opravdu se umějí žít do naší situace, že to opravdu není nic jednoduchého. Je to hol tak, jak to je, stalo se a je to ponaučení pro nás. Ale doufám, že i pro vás, že prostě, i když ty věci byly opravdu schované, bylo to auto, mělo záclonky, všechny zatažený, vepředu byla teda, tam nebylo vidět prostě, co v tom je, ale prostě stejně do toho auta šli ty lidi, jako nic víc s tím dělat nemůže, no, prostě je to, prostě lidi jsou takový, bohužel, jak jsem říkal včera v tom videu, tak nad tím by se měli zamyslet i ty, co vlastně vedou ty nějaký státy tady, protože ty, co to mají jako na starost, co sem pouštějí tady ty, tady tu havěť, jako abych to nazval tak nějak, jak to teďko cítím. Protože opravdu se tady člověk už nemůže cítit bezpečně, může tady bouchnout bomba. Je to prostě jako na hlavu postavený celý ten svět v dnešní době, ale nechci být omezovaný tím já, abych já tady nemohl normálně žít to, co chci. Díky nějakým takovýmhle debilům prostě, který sem jenom přijedou a úplně mají posunutý úplně jinak myšlení a neumí se začlenit tady do té kultury, co my tady máme, jako. Takže chtěl jsem jenom, abyste tady to věděli a tady to bude takový závěrečnější asi video tohle z toho tripu. Nebude úplně koneční, protože jak jsem říkal, budu řešit doklady a tohle, takže já se vám potom přihlásím, možná to bude následovat to video, já fakt nevím, jak to ještě bude, protože ještě nás čeká hodně jako chvil zajímavých, si myslím, a já doufám, že se vám to aspoň tady do té chvíle, co jsme to tady natáčeli s Vendulkou a co jsme to tady žili, chceme vidět, a doufám, že se vám to líbilo,
že nám to udělalo aspoň, já nevím, úsměv na tváři, aspoň tady to auto. Protože dneska na nás mávali lidi a takhle, takže to vás vždycky nabije tou energií. A když vidíte to stejné auto a takhle, tak prostě je to super. Takže aby jsme opravdu věřili, jo, že máme jako poslední 24 euro a tady pár drobnej. Takže tohle je všechno, co máme. 24.10, jo? Ještě 10? Oh. Sakra. Tak snad to nějak to, tyvo. A tam bude asi 11, ale to někde najdeme ještě ten jeden, ten fichníček. Ještě mi dejte 11. Tak já jdu zaplatit, čo? Takže párci, zvládli jsme to domů. Jen tak tak, jako s odřenýma ušima, ale jsme doma, jsme tady před garáží, kde schovaný Passat, ho za chvilku si vyzvednu, protože tady to ještě pojedeme umejt, trošku opláchnout to a jenom jsem vám chtěl ukázat, co jsem teďko zjistil, že je asi trošku špatný na tom autě. Každopádně musíme se kouknu na převodovku, protože ta asi trošku ukapává, nebo co to je, jestli to je vůbec teda převodovka, vypadá to, že jo. Potom, ještě abych vám ukázal vlastně ty atlasy, jo. Tak na to jsem přišel teďko. Jako co se s tím stalo, má se vykous tady, což nechápu, jak je to možný, protože to kolo je a tady je roztrhlej. A to jako nechápu, jak se to mohlo stát. A tady na druhé straně je pěkně špinavý, takže to pojedeme umejt. Tady to kolo totiž ještě přibržďuje. Což je jakoby zřetelný z toho, jak je špinavý. Takže to uděláme a já si seženu nějaký věci na sebe a nějaký boty, teďka tady mám tadyhle ty moje pracovní. Takže to budu muset vyřídit, především ještě hlavně kreditku, všechny vlastně doklady, peněženku si budu muset nějakou koupit, sehnat, nevím, a budeme moci vyrazit na další pokračování tady té cesty, protože to nechci zahodit a opravdu chci dokončit to, co jsem začal, i když prostě se staly takovéhle věci, trošku se nám to zkomplikovalo, ještě nevím, jak jsem říkal, kdo se mnou pojede na tu cestu, to ještě zatím řeším, nechci jet úplně sám, protože vůči tady tomu i to auto samotný se prostě bojím někde nechávat teďko díky tomu, co se stalo a určitě to není dobrá zkušenost. Teďko koukám, že tady jsme trošičku přišli i o masku. Tady máme vykouslý. Asi kamínek nebo něco. Prostě má to, jinak abych vám řekl, kolik jsme natočili, já nevím, jestli jsem to říkal, nebo ne. Ale natočili jsme 3754 km. Což si myslím, že je velice slušný. Na to auto jsem šáhnul jenom jednou a to, že jsme vlastně utáhli jenom sponu na Vejfuku, která vlastně tam, jak je ten spoj, tak to jenom jsem utáhnul, jinak jsem na to nešáhl. To bych chtěl poděkovat Mílovi, autoservis Klouba, protože to připravil a zkontroloval to tak, aby to prostě tu cestu vydrželo. Každopádně nevydrželo jí to celou, protože jsme ji nedojeli, ale vydrželo to krásných 3754, tuším, kilometrů, že to bylo. Není to málo kilometrů, si myslím, na 30 let starý auto. Je teda pravda, že se tam toho plno vyměnilo, že to stálo to hodně peněz, ale vyplatilo se to, že jsme to nemuseli řešit na té cestě, museli jsme teda řešit další věci, ale to hold tady k tomu stylu van life prostě patří. Hold prostě žijete v autě, takže musíte trošičku nad tím, prostě tohle zase stane. I kdybychom jeli třeba tady tím autem, tak prostě se to může stát, prostě někdo to vykrade a hold prostě lidi jsou různý. Jinak já se na vás teda budu těšit, já už jsem myslel, že se to ukončí tamtím, ale až teďko se teda budeme loučit, já vás budu updateovat, uděláme možná nějaký stream a budeme pokračovat teda dalšími úpravami, nějaký trezor, určitě zámky, nejspíš bych je nejradši nechal zaslepit, to ještě všechno vyzjistím, musím to vyzjišťovat, protože opravdu chci, aby to auto mohlo se v tom něco nechat. Takže na toto vybavíme, bude to stát další peníze,
Stejně tak jako ta cesta zpátky, s kterou jsme úplně nepočítali, mělo se to je celý. Bohužel tohle to prostě tak je. Přestávám kecat a loučím se s váma. Mějte se hezky. Ahoj.